Dobrý den znovu z ledového paláce Iceberg v Soči, z plánovaného dějiště olympijských her, zimních olympijských her v roce 2014, kde za malou chvíli začne volný program mužů. Daisuke Takahashi vede po krátkém programu. Tady se díváme do zákulisí, kde se kromě něj prochází také třeba Tatsuki Machida, který bude úplně startovat. Pojďme se podívat, kdo se přišel také pokochat krasobruslením. Kdo ví, koho všeho možná pamatuje v ruském krasobruslení tato divačka. Včerejší soutěž mužů byla trošku rozpačitá, přece jenom těch chyb tam bylo víc, než jsme čekali a víc, než třeba si pamatujeme ze soutěže žen. Panel rozhodčích, technický panel, uvidíme na konci, tohle byla hlavní rozhodčí Ruska Marina Saná. A znovu všechny rozhodčí postupně uvidíte i s vlaječkami zemí, které reprezentují. Myslím, že tam není mezi těmi rozhodčími nějaké speciálně zajímavé jméno. Pro české diváky snad jedině právě jméno Richarda Kosiny, kterého vidíme právě teď. Po krátkém programu na prvním místě Daisuke Takahashi, jediný, který neudělal žádnou velkou chybu, i když nebyl úplně spokojený se svým druhým trojitým skokem, nebo s trojitým skokem v kombinaci, ale s čím byl naopak velmi spokojený, z čeho byl přímo nadšený, byl fakt, že konečně letos v soutěži předvedl v krátkém programu čtverný skok. Za ním na druhém místě skončil Patrick Chen. Chenovi ulétla druhá kombinace. Ta první vlastně také, ta první, kde měla původně být, tedy po čtverném tulupu, tu nakonec zrušil. Přehodil si druhý skok až do druhé poloviny krátkého programu a tam ubral jednu obrátku. Technická kontrolorka Susan Lynchová z Austrálie. Technická kontrolorka je vlastně šéfkou technického panelu. Technický specialista to je Jason Peace z Kanady. No a Vanessa Gusmeroliová, francouzka, kterou si pamatujeme, ještě nedávno bruslila a docela slušně za Francii. I když také byla známá hlavně tím, že na její výsledky se skutečně nedalo vůbec sázet, protože uměla své jízdy velmi pokazit. Z těch šesti finalistů jsou čtyři Japonci. Už včera jsme to vypočítávali, že další dva ještě skončili v první desítce pořadí základní části Grand Prix. Takže to Mura a Nobunari Oda. Ale ti už nepostoupili. Daisuke Murakami, také jméno už známe třeba z některých větších závodů, tak ten pro změnu měl startovat v Japonsku a asi by se tam také zapsal mezi bodující krasobruslaře, ale nakonec odstoupil. Mimochodem, letošní sezóna měla nahlásit jeden zajímavý návrat, a to od Johnnyho Víra ze Spojených států. Johnny Vír se předvedl v Moskvě ve svém, možná se to tak dá říct, v druhém domově, ale naprosto pokazil krátký program a potom už ani nenastoupil do volné jízdy. Takže kdo ví, jak to s tou jeho amatérskou závodní kariérou bude dál. O Pluščenkovi jsme mluvili. Pluščenko, který v nejbližších dnech dorazí do České republiky na exhibice, tak ten Grand Prix vynechal plánovaně. Měl se teoreticky představit právě teď v Dortmundu na závodech, kde zhruba za 20 minut začnou krátké programy mužů,
a kde se představí také dva Češi, Michal Březina a Petr Coufal, ale nakonec svůj start odložil, start do letošní sezóny. Zatím počítá s účastí na mistrovství Ruska pochopitelně a potom na mistrovství Evropy. Pluščenko absolvoval v létě další z operací v Německu. V průběhu minulého týdne byl v Německu na kontrole a na určitém fyzioterapeutickém zákroku, nebo spíš ve fyzioterapeutické péči, pokud jde o jeho záda, a všechno to podle všeho dopadlo dobře. A mimochodem Pluščenko, který už se také řadí mezi třicátníky v těchto dnech, tak ten se navíc těší na začátek příštího roku, protože to bude mít syna. To se mu narodí. Syn už ví, že se bude jmenovat Alexandr. Chystá se ho pojmenovat zaprvé po, jak říká, řadě slavných osobností, které byly velikány světových dějin. Z nich jmenuje především Alexandra Velikého Makedonského, ale také podle svého velkého kamaráda, italského fotbalisty Alexe Del Piera. Nám se mezi tím představují účastníci tohoto závěrečného boje mužů na finále Grand Prix. Viděli jsme Tatsukiho Machidu, Javiera Fernandeze, Takahika Kozuku a naposledy i Yuzuru Hanyua. A tady už je Patrick Chen. Tentokrát volná jízda na hudbu Pučinyho Bohemy a kostým má skutečně být inspirovaný postavou, hlavní mužskou postavou z Bohemy, tedy pásníkem Rodolfem. To Daisuke Takahashi, ten lovil také italské operní hudbě, ale kde jinde, a to v Leon Cavallových Komediantech. Konec konců, když jsme u těch oper, tak mě napadá jedna změna pravidel, která bude platit od příštího roku. A to, že i do kategorií mužů, žen a sportovních dvojic budou moci začít choreografové počítat s hudebním doprovodem, který obsahuje zpívaný text. Dosud měli tuhle výjimku pouze choreografové v tancích na ledě. A nově by to tedy mělo připadnout i pro disciplíny sportovního krasobruslení. Ve světě je rozdíl mezi ice dancing, tedy tanci na ledě, a figure skating, tedy krasobruslením, zatímco u nás tance na ledě považujeme v podstatě za součást krasobruslení. Ve světě je to trošku jinak, tam je to vlastně něco odděleného. A ono je to tak dané i pravidly. Patrik Čena, jeho kombinace čtverného tulupa s trojitým a usměvavá spokojená trenérka. Cathy Johnsonová, kdyby takhle zaskákal Patrik Čen ve volné jízdě, určitě by se nezlobila. Yuzuru Hanyu upadl v krátkém programu. Hanyu právě včera oslavil 18. narozeniny a nebyla to tak úplně vydařená oslava. Brian Orser, ten toho má dneska hodně na starosti, sleduje nejenom Hanyu, ale právě k němu přijel, jak jste viděli, také Javier Fernandez. Takahika Kozuku trénují Nobuo Sato a Kumiko Satová. Legendy, už se dá říct, určitě legendy japonského krasobruslení, pokud jde o ty trenérské posty. Na jízdu Javiera Fernandeze by měli být zvědaví všichni ti, kteří na jednu stranu chtějí vidět něco veselého, zábavného, to určitě můžeme od Fernandeze čekat, ale na druhou stranu i ti, kteří jsou milovníky velkého rizika, ba přímo možná až hazardu. Javier Fernandez chce v letošním roce skákat jeden čtverný skok v krátkém a tři čtverné skoky ve volné jízdě. To Machida ten zařadí jeden a bude rád. Navíc se mu vlastně ještě ani jednou nepovedl, ani na americké brusli, ani na čínském poháru.
Když zkoušel 4. tulupa, pokaždé to skončilo pádem.